Jmenuji se Miroslav Bárta a pracuji jako egyptolog v Českém egyptologickém ústavu Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Zřejmě nejvíce přitažlivá část mé práce spočívá v tom, že jak v průběhu archeologických prací, tak potom zejména v průběhu zpracovávání těch dat člověk může dospívat ke zcela novým poznatkům toho, jakým způsobem staroegyptská civilizace se vyvíjela, nebo jakým způsobem obecně se civilizace jako takové vyvíjí v čase, v prostoru, jakým způsobem jsou závislé na proměnách klimatu. Na základě konkrétních vědeckých poznatků o dané době, konkrétních lidech nebo konkrétní krajině a klimatu dospíváme k obecným interpretacím toho, jak lidské společnosti fungují. Nadační fond Neuron je jedna z mála skutečných nadací v České republice, která podporuje významným způsobem českou vědu, především pak mladé české vědce, což je něco, co v našem prostředí zatím je značně neobvyklé. A ta naše role spočívá v tom, že se snažíme vytipovávat ty lidi, kteří svou činností zásadním způsobem přesahují hranice svého oboru, nebo v rámci svého oboru dosáhli takové míry poznání, která je neobvyklá nejen v českých zemích, ale případně i v zahraničí.